Takže ahoj, já jsem Róza a tady je Verča a já vám dneska popíšu moji nejoblíbenější zpěvačku a pak Verča. No takže já mám nejoblíbenější zpěvačku Violetu, protože má strašně krásné písničky, já strašně miluju Violeta Andy Moody, já ji zpívám furt, už ji mám i nazpaměť. Prostě je sice Angličanka, ale mám ji v přáteli. A pište když tak do komentářů, jestli ji znáte. A napište když tak na YouTube Violeta Andy Moody. A možná se vám to zalíbí, protože je tam i text. Říďte se podle toho. Já ji strašně ráda zpívám a prostě se mi to líbí. Tak ahoj, teď Verča. Takže já mám ráda nejoblíbenější zpěvačku Miley Cyrus. A mně se líbí všechny její písničky. A to je všechno. A ještě Justin Bieber, protože ten má nejlepší písničky na světě a je hezčí než Austin Mahone. No, tak sice má pravdu, že Justin je pěkný, ale furt o něm píšou nějaký kraviny. Mně se zdá, že to není pravda, jak o něm furt píšou nějaký ty kraviny. Tak ahoj. Ahoj.